Na trh nedávno uvedený pevný karambit od Browningu. Šikovná věcička. Nejen pro boj, určitě se s ním dá velice dobře i pracovat. On nemá tu typickou čepel pro karambity, ale klasický drop point, nebo možná trošku do speed pointu. No to je praktičtější právě pro běžnou práci. To je zajímavý hybrid mezi skinnerem a karambitem.